Já vás zdravím, borci, stačí, aby žena na chvíli ochladla, přestala ti odepisovat nebo tě trochu poškádlila a během několika málo okamžiků zjistí, jaký skutečně jsi. V následujících 3 situacích selže 99% mužů, aniž by vůbec tušili, že se je žena právě prověřuje. Nejde o žádné uměle vytvořené překážky, kterými by ti žena chtěla naschvál zkomplikovat život. Ona se jen snaží zjistit, jestli se před ní neskrývá nejistý, zoufalý nebo společensky neobratný muž, se kterým by později ztrácela svůj čas. Tyhle testy často probíhají na podvědomé bázi a aby si zvládl, tak nemusí být dokonalý. Stačí pochopit, co si jejich prostřednictvím žena ověřuje a přestat reagovat stejně jako všichni ostatní. Pojďme na první z nich. První test prověřuje něco, o čem si spousta mužů myslí, že to má, dokud o to během několika vteřin nepřijde. Představ si, že jsi na večírku a už 20 minut si povídáš s atraktivní ženou. Směje se, dotýká se tvé ruky a naklání se k tobě. Cítíš se skvěle. Stojíš vzpřímeně, mluvíš klidně a bez problémů ji dokážeš rozesmát. Uprostřed další věty se ale podívá na telefon, o krok ustoupí a přestane se usmívat. Co se v tu chvíli stane s tvým sebevědomím? Pokud se rozplyne ve chvíli, kdy její zájem trochu zeslábne, tak si právě v jejím testu selhal. Ona nemusela ustoupit, protože o tebe ztratila zájem. Možná jen chtěla zjistit, jestli je tvoje sebevědomí skutečné, nebo jestli pouze odráží její chování vůči tobě. Když je žena milá, směje se a dává ti jasně najevo svůj zájem, tak je jednoduché cítit se sebevědomě. Co ale uděláš, když její zájem najednou nebude tak výrazný? Začneš být nervózní a nejistý? Budeš se víc snažit získat její pozornost? Nebo zůstaneš stejně klidný a sebejistý jako předtím? Žena tím zjišťuje, jestli je tvoje sebejistota závislá na vnějších faktorech, nebo jestli vychází zevnitř a zůstává stejná bez ohledu na její momentální chování. Spousta mužů ale v této situaci selže, a to prakticky okamžitě. Jakmile se žena přestane usmívat, tak se začnou obhajovat, více se snažit, mluvit rychleji nebo se jí ptát, jestli je všechno v pořádku. A tím jí prozradí, že jejich sebevědomí není takové, jak si zprvu možná myslela. Druhý test se neprojeví v tom, co řekneš, ale v tom, co uděláš, když se žena odmlčí. Představ si, že si spolu píšete a konverzace probíhá velmi dobře. Potom ti najednou přestane odpovídat. Uběhne několik hodin a možná celý den. Tak co teď budeš dělat? Napíšeš jí znovu a potom ještě jednou a potom ještě jednou? Nebo už se nikdy neozveš a vzdáš to? Žena z tvé reakce poznává, jak velký nebo malý zájem o ní máš a jak se zachováš ve chvíli, kdy od ní nedostaneš okamžitou pozornost. Pokud znervózníš a začneš jí posílat jednu zprávu za druhou, tak jí tím ukážeš, že je tvůj zájem natolik vysoký, že ti vlastně prokazuje laskavost už jen tím, že se s tebou baví. Její hypergamie jí začne říkat, že jsi pod její úroveň. Pokud se ale po jediné nezodpovězené zprávě urazíš, úplně to zdáš a už se nikdy neozveš, tak to zase může působit, že tvůj zájem nikdy nebyl dostatečný a šlo ti pouze o snadné vítězství. Většina mužů udělá buď první nebo druhý, ale jen muž, který je přiměřeně vytrvalý, tak tento test zvládne. Má o ní zájem, ale není na její odpovědi závislý. Jednou, případně dvakrát se jí lehce a hravě připomene a potom se dál věnuje jiným kontaktům. Tahle jedna žena není středobodem jeho života, ale může se stát jeho součástí. A to je to, co chce žena vidět. A pokud se ti někdy stalo, že ti žena přestala odepisovat nebo setkání s tebou odsouvala, nebo ho dokonce zrušila a ty si nevěděl, jak na to zareagovat, tak si stáhni moji bezplatnou příručku o tom, co napsat ženě, když neodepisuje. Najdeš ji dole v popisku pod videem a přímo navazuje na to, o čem tady dneska mluvíme. Třetí test odděluje sociálně inteligentní muže od těch, kteří vnímají pouze samotná slova, ale vůbec nechápou jejich tón a skrytý význam. Představ si například, že dá ženě kompliment a ona se usměje a řekne, tohle určitě říkáš každý. A spousta mužů to okamžitě pochopí jako obvinění a začne se obhajovat. Ne, vůbec ne, myslím to vážně. Jiné ženě bych to nikdy neřekl, ty jsi jiná. Nebo něco podobného.
A právě tím v jejím testu selžou. Ona ho testuje, jestli rozumí, že v tom, co lidé říkají, jsou určité nuance. Všechno není jenom černobílé. To, jak svět funguje, není buď a nebo. Ona po něm nechce přesný seznam všech žen, kterým to kdy řekl. Ona ho hravě popichuje, aby viděla, jestli i pod malým tlakem dokáže zůstat sebevědomý. Jenže muž znervózní a začne dokazovat svou nevinu. Jakoby byl z něčeho vážného obviněn. Správná reakce proto není logická, ale hravá a nad věcí. Může se tomu jen lehce pousmát a neřešit to. Nebo s úsměvem říct jenom těm blondětým. Na konkrétní odpovědi až tolik nezáleží. Důležité je, že se tím nenecháš rozhodit. Rozpoznáš hravou provokaci, možná jí to vrátíš, ale nezačneš se nervózně obhajovat. Žena v tu chvíli netestuje tvoji upřímnost. Testuje, jestli dokážeš zachovat klid a jestli rozumíš společenskému kontextu. Když tento test zvládneš, tak ona zjistí, že má před sebou muže, který chápe nadsázku, humor a věci, které si lidé sdělují mezi řádky. Takového muže pokaždé nerozhodí, když má žena špatnou náladu nebo řekne něco, co by mohlo vnímat jako kritiku. Spousta mužů je ve světě doslovných výroků, logických argumentů a neustálého obhajování. Ženy ale často komunikují prostřednictvím náznaků, tónu hlasu a hravých provokací. Pokud tuto hru nedokážeš rozpoznat, tak se v ní daleko nedostaneš. Pokud se ale chceš stát mužem, který přitahuje atraktivní ženy a může si vybrat přítelkyni podle svých představ, tak budeš potřeba vědět, co napsat ženě, když neodepisuje, nebo odsouvá schůzku, nebo je rovnou zruší. Proto si stáhni moji bezplatnou příručku, kterou jsem tady už zmínil a která ti přesně s tímto pomůže. Odkaz ke stažení najdeš dole v popisku pod videem.